na stěrače, tak mají tady... Stres ladě. Předpokládám, že je to pořád ten samý Misa, na kterém začínal Míra Tarabus. Krásná reklama do úvodníku, Kaprisan vidím. Takže Kaprisan, Kaprisan reklama, krtečka, nádherné. Takže Kaprisan, Kaprisan reklama, krtečka, nádherné, historické auto, Nissan Micra. Na místě spolu se bude uzavírat stavební kol a v tuto chvíli nakoukuje se tady na Soráč, už si to opravím, dobře. Roma, ještě se kluci přihlásí. Mm-hmm.